Matce, vole, já prej, kolik jedem? 170. A? Ale! Traktor, traktor. Ty idiot. To je prase. Omr do trávu. Ten zerovější tady tomu. A pojď na nás. Ty vole, na nás, jo? Pojď, hovado. To je čurák, ty vole. Ty vole, na čem pojedem domů? Fuj, to je smrad. Nechci tak rozhodnout extrémně.